jed Warzone 2 něčím speciální. Nemohli bychom čirou náhodou obsah, který byl přidaný do Warzone 2, dostat formou updateu do Warzone 1? Pojďme se na to mrknout. Vím, že v předminulém videu jsem říkal, že udělám novinkový video o tom, co všechno Warzone 2 přinese. Takže tohoto video bude sloužit části jako novinky, které byly ve Warzone 2 přidaný, a z části první dojmy z právě Warzone 2. Hned na začátek si právě zapojíme ty prvotní otázky. Jestli čerou náhodou Warzone 2 nemohla sloužit jenom jako update, a rovnou vám řeknu, že ano, mohla. Co se týče engineu, tak tam to zas tak jednoduchý není. Z technologického hlediska jsme bohužel Warzone 2 pravděpodobně nemohli dostat jako update, ale musel vyjít separátně. Co se týče obsahu, tak Warzone 2 nenabízí až tolik nových věcí, které by nemohly sloužit jako update právě do Warzone 1. A neberte mě špatně, Warzone 2 toho přináší opravdu hodně. Ať už je to nová mapa, ať je to nový obchod, ať je to nový gulag, nebo ať je to vodní kombat, anebo to, že se finální zóna rozdělí na dvě zóny. Všechny ty novinky jsou fajn a super a pochopitelně k některým mám výhrady, ale ve finále je to jenom změna k lepší. Pojďme se teda mrknout na ten nový obsah. A začal bych rovnou mapou, což je mapa Al-Mazrach. Za mě osobně je mapa Al-Mazrach tak 3x lepší než samotný Verdansk. A to z toho důvodu, že je víc variabilnější a není to jedna plochá, obrovská pláň, jako právě za mě byl Verdansk. Na mě Verdansk byl až moc rozsáhlej a až moc prázdných míst, kde se v podstatě nic moc neděje. Zatímco Al-Mazrach všude máte nějakou lokaci. Ta mapa mi přijde i o trošku možná menší, než byl Verdansk. Pravděpodobně to stejný, ale opticky mi to přijde menší. A je to právě možná z toho důvodu, že všude na té mapě je něco. Všude máte nějaký budovy, všude máte nějaký místa, kam se můžete schovat, kam můžete zajet, nahýlovat se, naštíldit se. Ta mapa je daleko pestřejší než právě Verdansk, takže ano. Mapa je tu o dost lepší než právě ve Warzone 1. No a teď se koukneme na nový gulag, který se automaticky váže právě s novou mapou. Tady ten gulag bych zhodnotil asi tak, že ve Warzone 1 ten gulag byl daleko lepší. A to z toho důvodu, že ve Warzone 1 jste měli klasický 1v1. Ten, kdo zabil, vyhrál. A rovnou se mohl spavnout. Tady máte 2v2. Tím pádem vy sice můžete zabít jednoho, jenže musíte spolíhat na to, že váš spoluhráč, který je mimochodem random, není to ani váš spoluhráč, se kterým vyhrajete, zabije právě toho druhého. Takže to v praxi vypadá tak, že vy zabijete jednoho, druhý vás zabije, no a váš spoluhráč toho druhého nezabije, tím pádem prohráli jste. A nebo je tam ještě varianta, že se můžete spojit, porazit dozorce, což je mimochodem Juggernaut s kulometem, takže hodně štěstí, a utéct z gulagu takhle. A pak tu máme upravený shop. Což vlastně funguje úplně stejně jako je Warzone 1, sbíráte peníze, za to si kupujete killstreaky, armor a podobné věci. To funguje furt stejně. Jen je tady zásadní rozdíl, že už si ve shopu nemůžete koupit loadout drop. Což znamená, že vy se k vašemu loadoutu dostanete až k samotnému závěru hry. Což určitě všichni znáte, na konci Warzone vždycky padaly loadout dropy. A tohle je jediná varianta, jak můžete získat svůj loadout drop. Možná. Upřímně jsem nehrál Warzone natolik, abych přišel na nějakou jinou variantu. Zatímco jsem postřehl, tak loadout drop, který padne ke konci hry, je jediná možnost, kde vy vlastně můžete dostat svůj loadout. Pokud je tam ještě nějaká jiná varianta, klidně mi to hoďte do komentářů, zatím jsem našel jenom tuhle. Pokud to teda opravdu takhle je, tak tady ten krok pravděpodobně udělali vývojáři z toho důvodu, aby ta hra byla víc balancovaná, aby lidi ze začátku hry neměli hned svůj klásu a neměli výhodu nad tím, kdo právě nenazbíral peníze na loadout drop. Na druhou stranu, ano, kolikrát se stane to, že někdo umře jenom kvůli tomu, že má nějaký bullshit, který našel na zemi a nemůže mít svůj loadout. Toto se určitě bude stávat. Neříkám, že ne. Jen si myslím, že je lepší, co se týče balancování, když je to právě udělané takhle, jenom tím loadout dropem na konci hry, než aby to někdo měl skoro od začátku. A tohle to jsou ty hlavní věci, co Warzone 2 přináší. Neznamená, že to je všechno, daleka ne. Jsou tam třeba drobnosti typu, že heartbeat máte na baterky, tím pádem vám běží čas, jak dlouho ho můžete používat, takže není do nekonečna. A takových drobností je tam strašně moc, tím vás asi úplně zatěžovat nebudu. Ty hlavní věci jsem vám řekl. A to jsou právě nová mapa, nový gulag, nový shop a nový systém loadoutu. Tak, a teď ta hlavní otázka. Je Warzone 2 lepší než Warzone 1? A rovnou vám můžu říct, že ano, je. Warzone 2 je ve skutečnosti opravdu lepší než právě Warzone 1. A to z části z těch důvodů, který jsem to o tom videu vyjmenoval. Zásadní výhodu, kterou Warzone 2 má, jsou její nové funkce a právě nová mapa.
Tím ale neříkám, že Activision měl Warzone 2 vydat jakožto samostatný díl. Za mě osobně by stačil nějaký větší update právě do Warzone 1, ale chápu. Activision potřeboval nový peníze za skiny do novýho Warzone a jednička už se pravděpodobně asi teda nevyplácela. Protože pokud máte nějaký koupení skiny do Warzone 1, tak se vám bohužel nepřináší do 2. Ano, vy Warzone 1 stále můžete hrát a můžete ty skiny používat tam. Jenže ve Warzone 2 si právě musíte koupit skiny nový. Takže je vám asi jasný, proč právě vyšla Warzone 2 jakožto samostatný nový titul. Za mě osobně se jedná o to, že Activision potřeboval zase další peníze ze skinu. Do Warzone 1 už to nemělo moc smysl, tím pádem udělali 2. Tam naházeli nějaký určitý novinky, aby se neřeklo, že to je furt jedna to samý, a teď budou prodávat skiny tam. Jak vnímáte Warzone 2 vy, když tak napište do komentářů. Pokud by se vám tohoto video čirou náhodou líbilo, byl bych velice rád za nějaký ten like a po případě sdílení. Děkuji moc všem za úžasnou podporu, kterou mi dáváte na posledních videích, opravdu si toho velice vážím a moc vám za to děkuji. Každopádně pro tohoto video se s váma rozloučím. Děkuji moc všem za pozornost, mějte se hezky a zatím čus. Bylo hodně dobrý. Marking enemy.